já prostě zavřu a cítím se. Takže to docela chvíli bol, že jo? Pojď, no. Snažím se jako do těch techniků, jako spíš jako je doma. Pojď. Drž to, bude odměna. Taky, Magnu. Dej. Nevidím. Pojď, drž to. Drž to. Keep it. Drž to. A kolik? Sedmáčko, ale těžký, ty vole. Sedmáčko.